300 tisíc kilometrů za vteřinu. Rychlostí světla se šíří televizní signál. Doposud jediný reálný způsob, jak můžeme prakticky v témže okamžiku sledovat události z nejvzdálenějších míst světa a v poslední době i kosmu. Vážené divačky, vážení diváci, vítejte v roce 1953. Ve stejném roce začala vysílat i Československá televize a právě na její počátky se podíváme v dnešním retru. Můžete se ale také těšit na motocykl Java Kývačka anebo spolu s námi zavzpomínat, jak Československo drželo státní smutek za Klementa Gottwalda. Úmrtí prvního komunistického prezidenta krátce po Stalinovi paralyzovalo československý veřejný život. Ve 13 hodin všude na 5 minut tedy zastavil veškerý tedy provoz a 5 minut houkala tedy siréna. V rámci příprav televizního vysílání v Československu byla snaha o vymyšlení původního názvu pro televizi. Byly návrhy, aby se to jmenovalo Rozvit nebo Rozjev. Na svoje začátky v televizi zavzpomíná i první zpravodajská hlasatelka Kamila Moučková. My jsme to dělali na koleně v podstatě. Dělali jsme to asi v 11 lidech jsme začínali, včetně šéfredaktora a téměř všichni dělali všechno. Na sklonku roku 1953 přišla Java s novinkou, legendárním motocyklem zvaným Kývačka. Tehdy byla Kývačka obrovský šlágr a lidi velmi rádi měnili cokoliv za Kývačku. Ještě na mauzoleu nestuhl čerstvý jíl, nedozněl chorál zpěvů a stesk se nezhojil. Když 5. března roku 1953 zemřel generální tajemník komunistické strany Sovětského svazu Josif Vissarionovič Stalin, zahrnul se celý východní blok do černé. Několikadenní státní smutek ale v Československu zanedlouho pokračoval. Pouhých 9 dní poté totiž Stalina na své poslední cestě následoval i tehdejší komunistický prezident Klement Gottwald. Hrdinské srdce přestalo být a ústa vyřkla poslední lidské slovo. Srdce, jež bylo za všechen lid, srdce Stalinovo. Byla to záležitost, která zasáhla celý tehdejší veřejný život. Nejenom tedy tou uměle jaksi nabuzenou propagandou a tím uměle vytvářeným tedy státním smutkem, ale jaksi bylo to také, že to zasáhlo celou společnost, protože nemalá část společnosti tedy v ideále komunismu ještě stále věřila a stále byla přesvědčena o tom, že Stalin je ohním vůdcem toho světového revolučního hnutí. Neoschla ještě rosa na věncích republik a znovu blesk a kosa a znovu smrt a vzlik. Na Čechy padá tíha a v hřemění smutečných děl, ach, tryzna tryznu stíhá, jak v trysku letadel. Byly tryzny za Stalina, ale bylo to ještě znásobeno tím nečekaným úmrtím Klementa Gottwalda. Gottwald byl velmi vážně nemocen, že se v té době tedy léčil nejenom na následky toho venerického onemocnění. A právě ta cesta do Moskvy zřejmě byla, jestli to tak mohu říct, tím posledním hřebíčkem do jeho rakve. Charakter doby a víra v její ideály se stělesnily v osoby, které se i svou smrtí staly symbolem. Lidé plakali, jak si oplakávali oba dva vůdce, a kdy se jaksi toho rozloučení účastnili desetitisíce tedy lidí na různých místech a v různých podobách. Dnes pláče Moskva, truchlý Stalingrad.
však velký Stalin věky přečnil. Ve 13 hodin všude na 5 minut tedy zastavil veškerý tedy provoz a 5 minut houkala tedy siréna, nejenom tedy v Praze, ale i v dalších místech republiky. Ten pohřeb civilní podobu byl opravdu proveden jako demonstrace té síly a moci, která je, sice může být oslabena těmi dvěmi úmrtími, ale ta demonstrace, kdy Gottwald byl jaksi do té rakve oblečen do vojenské uniformy a kdy v podstatě kolem toho katafalku stály jaksi nejvyšší armádní velení a nesli tu jako rakev s těmi ostatními funkcionáři, kdy se na letenské pláni se ta lafeta z Gottwaldovou rakví tedy zastavila, tam se konala několik desítek minut vojenská přehlídka opravdu těch jako základních zbraní letadla, tedy letadla. A samozřejmě tato demonstrace jaksi měla samozřejmě symbol toho, že jaksi ta komunistická strana bude hlídat dál tuto podobu toho režimu a ty formy, kterými teda tu společnost ovládala. Na letenské pláni nastupuje československá branná moc k posledné poctě svojmu hlavnému veliteľovi. Jak vypadá dnešní svět? Tokio. V Japonsku dnes stávkovalo za vyšší mzdy a lepší pracovní podmínky 1,5 milionu pracujících. Oslo. V zálivu Oslo Fjord byly zahájeny manévry námořních jednotek Severoatlantického paktu, které potrvají do 20. dubna. Podle zprávy listu Freehatten se manévru účastní 30 lodí z Norska, Dánska, Velké Británie a západního Německa. Paní Moučková, my tentokrát v retru se zaměřujeme na rok 1953 a vy jste v té době pracovala v Československém rozhlase. Ano. Co jste vlastně ten rok všechno zažívala? V 53. roce jsem byla v pohodě v rádiu jako zpravodajská hlasatelka. V televizi jsem od prvního dne vysílání televizních novin jako deníku od září 56. My jsme to dělali na koleně v podstatě. Dělali jsme to asi v 11 lidech jsme začínali, včetně šéfredaktora. A téměř všichni dělali všechno. Já jsem třeba s Jirkou Průchou kameramanem jezdila s Vočkem, takzvaným s Handkou, že jo. A třeba jsme vymýšleli takový věc, že jsme jeli za uhlířema a tenkrát prostě skládali uhlí v putnách to, a šíleně šedili babičky a dědečky, že jo, takový, který to jako nespočítali. A tak jsme se strašně zlobili a točili jsme takovýhle reportáže. Brali vás, že jste na té stejné úrovni jako herci, zpěváci, protože se objevujete v televizi, anebo vás brali jako ty novináře? Já si myslím spíš, že mě brali jako novinářku. K vystoupení samotnému musím se pochválit opět. Já jsem začala dostávat takové dopisy, jako kde šiju a jestli bych neposlala střih na tyhle šaty a ony a kam chodím ke kadeřníkovi. A já jsem si najednou řekla, ha, pozor, ty nejseš žádná manekýna, kamarádko. Ty seš tady od toho, aby si něco sdělila lidem. Soul. Jeho korejští studenti vyšli 17. dubna znovu do ulic Soulu, aby demonstrovali proti japonsko-jihokorejskému paktování a takzvanému jednání o normalizaci styků mezi Japonskem a jihokorejským režimem. Je 1. května 1953 a začíná vysílat Československá televize. Do pravidelného vysílání má sice ještě daleko, přesto se jedná o přelomový okamžik. Jaká cesta k němu vedla? To se dozvíte v další reportáži. Televize je technický způsob přenášení pohyblivého obrazu na dálku elektronickou cestou. Praktické využití je problematické, neboť lze stěží předpokládat, že by nějaká banka nebo finančník investovali tak vysoké částky do té riskantní věci. Rok 53 je možné považovat za zahájení
vysílání, byť ještě nepravidelného, ale opravdu za uskutečnění snu, který trval několik desetiletí předtím, a vlastně je to určité vyvrcholení snah, které byť neúplně navazovaly, ale nebo nesouvisely spolu, ale přece jenom ta touha tady byla už od 20. let, že něco takového by mohlo být. Takovým otcem zakladatelem televize v Československu byl docent Jaroslav Šafránek, který už v roce 1934 zahájil první pokusy s televizním vysílačem. Zařízení, které používal ve 30. letech jeden z českých průkopníků televize, doktor Jaroslav Šafránek. Sestrojil z vlastních prostředků, z půjček od kamarádů, kolegů a podobně, na půdě toho fyzikálního ústavu sestrojil skutečně aparaturu od tedy té kamery až po tu to stínítko malinkaté, to bylo ještě menší než pohlednice. V 39. roce, ještě před okupací, vyslali první televizní vlny, ale bez obsahu, jenom jak si zkusili, jestli ty vlny fungují. No ale nebylo kam je posílat. Zjistili, že to funguje, do toho přišla okupace, konec a další vývoj se nekonal. Výzkumný ústav byl založen ve Smržovce u Tanvaldu. Za války Němci tam dělali svoje spíš jako válečně zaměřené pokusy s televizním vysíláním a po 45. roce to převzali formálně naši lidi, ovšem zařízení okamžitě bylo odvezeno do Sovětského svazu, jak se stalo z mnoha teda věcmi po válce. Takže začali vlastně opět od nuly. Tiž pracovníci Výzkumného ústavu sdělovací techniky v Praze mají v tomto roku smělé plány. Nedávno dokončili prototyp diálkově riaděného spojení, které umožní vysílání přímých televizních přenosů na vzdálenost 80 km od vysílača. V roce 1948 měli diváci nebo čeští, českoslovenští občané možnost vidět televizi pětkrát. Jednou to bylo v Tanvaldu, ovšem to bylo prozvané, tak ty tiž tamhlechaský možná byly obecenstvo. Pak to byl v rámci výstavy rozhlasu Mevro. Rozhlasová výstava Mevro těší se velkému zájmu návštěvníků z Prahy i těch, kteří přijeli původně na slovanskou zemědělskou výstavu. Veliký zájem je o československou televizi. Následoval všesokolský sled, kde tato technika vlastně přenášela, to byl první přímý přenos do těch pár televizí, skutečně to počítáme ani ne v desítkách, to jsou prostě 15 nebo kolik televizí, které byly vystaveny na veřejných místech. Výzkumný ústav sdělovací techniky AS Popova v Praze. Soudruzi výzkumníci dostali od strany a vlády úkol zhotovit prototyp televizního přijímače. Po prostudování velkého množství technické literatury a důkladném obeznámení se sovětským televizním přijímačem KVN-49 byl vypracován podrobný technický projekt. Najednou ten režim si uvědomil, že to asi bude silný prostředek masové tedy propagandy a že bychom mohli zaostávat v tom socialistickém bloku. Takže nakonec zcela opačně až hystericky se řeklo, prostě v roce 1952 se musí začít vysílat. Po dvou měsících úsilovné práce přišel okamžik první zkoušky celého přijímače. Jsou zapnuty kontrolní přístroje. Křivka oscilografu se ustálila. Průběh napětí je správný. Chod přijímače bezvadný. Když vám to řeknou v roce 50, kdy nemáte vyzkoušen nic, přístroje žádné nejsou, tak to je samozřejmě nelidský úkol. 1. máj 1953. Jsme svědkami prvého pokusného vysílání Československé televízie. V hodinovém programu přednesl populární herec František Filipovský žertovnou scénku o Jindřichu Mošnovi při jeho studiu Moliérova lakomce Harpagona. Tenhle Harpagon, kakraol, to je šlakovitá úloha. Už jsem hrál lecjaké, snadné i těžké, už si ani nevzpomenu, kolik jich bylo. Ale takového lakotu lakotného, takového vidřiducha jsem ještě nedával. První den, jak ho známe, jak ho můžeme vidět občas na obrazovce, je vlastně rekonstrukcí toho prvního dne, který byl točen o rok později. Přesto máme třeba
první Silvestr z roku 53 máme na filmu skutečně uchován. Uděláme si malou zkoušku na novoroční přípitek. Je, že nemám čím. Ale prosím. Děkuji. Na zdraví. Na zdraví. A není to trošku brzo? Jenom zkoušku si uděláme, všichni. Televize tehdy fungovala jako jakési kino doma, takže bylo mnoho domácností, které pozvali své sousedy z okolí, z domu a vytvořili jakýsi mini prostor, mini kino u nich doma, kde sedělo 20 sousedů a sledovali televizní vysílání. Úkol daný naší stranou a vládou byl splněn. Ještě letos budeme mít pravidelný televizní program. První rok byl naprosto nepravidelný, vysílalo se, snažili se třikrát týdně nejprve, v průběhu roku zjistili, že to je neudržitelný, že to nestihnou, tak to snížili na dvakrát týdně, až na konci roku se zase vrátili k třikrát týdně a tak dále. No prostě někdy třeba se to, ty programy, které naplánovali, vůbec nebyly, takže to nahradili rychle něčím jiným a podobně. Prostě byla to naprosto změna programu vyhrazena, to bych jako řekl, je hlavní název prvního roku vysílání, což už si od roku 54, od 25. února, kdy bylo opravdu prohlášeno to vysílání za pravidelné, tak už si jako nemohl samozřejmě nikdo dovolit. Klepnulo po přerušení, proč ho ten Moula hned Pojďte. Napomíná? No jo, oni Červenku nemají rádi, že jo? Oni na něm nemůžou nic uhrát. Když bací, tak bací a nedá se to netušovat. Vypadne, prosím vás. Ho, fuj, fuj. Zkusím si tak drobátko ten monolóček. Spravedlivé nebe, jsem ztracen. Paní Moučková, jak vy jste vlastně v roce 53 vnímala začátky televize, ještě co by divačka? Samozřejmě jsem se koukala na televize, protože mě to zajímalo, médium, no víte, měla znakovou tu krabici s tím okýnkem, jako měli všichni, samozřejmě. Když jste přišla do té televize, tak přeci jenom už tam lidé měli náskok před vámi v tom televizním vysílání. Kdo tam vlastně tehdy pracoval? Vy jste zmiňovala, že vás tam bylo skutečně jenom pár. Co to bylo vlastně za lidi? Já vám řeknu takhle, já jsem v podstatě s programem, tam to bylo přísně rozlišené, jo, a v tom zpravodajství moc velká sradna nebylo. Za to tam byl fantastický kolektiv, co se mé profese týče, programový teda hlasatele, nebyli jako stabilní v tom od toho 53. roku, to vím určitě, že oni si půjčovali třeba převážně herečky, jo, ale i herce, ale převážně herečky, vím, že třeba tam byla jako hlasatelka, se tam objevila Jiřina Švorcová, Jiřina Jirásková. Já jsem vlastně, myslím, jako hlasatelka, byť zpravodajská, byla první zaměstnanec. Je samozřejmé, že i továrna Java má svoje zkušební jezdce. Jsou to profesionální jezdci. Jako poslední instance výrobní kontroly prověřují jízdní vlastnosti a technické parametry nových typů motocyklů, které továrna vyrobila. Po legendárním modelu motocyklu Java Pérák, tajně vyvinutém už během druhé světové války, přišel tehdy znárodněný podnik s naprostou novinkou, modelem Java 250, zvaným Kývačka. I když si motorku představenou na sklonku roku 1953 mohl kvůli měnové reformě tehdy dovolit jen málo kdo, stala se velmi oblíbenou. Národní podnik Java montuje nové motocykly 250, které jdou do celého světa. 80% vyrobených strojů je určeno pro vývoz a přinese státu cenné devizy. Ten motocykl se oficiálně jmenuje Java ČZ. Java ČZ je docela zajímavá značka, protože to jsou dvě značky dohromady, Java a ČZ. Tak začátkem 50. let se vedení našeho průmyslu rozhodlo, že by se ty dvě továrny měly spojit a vyrábět motorky dohromady, že to bude daleko lepší. Znárodněný průmysl překonal všechny překážky a pracuje na úkolech, které mu ukládá dvouletý hospodářský plán. Pražské vzorkové veletrhy nám ukáží první úspěchy naší práce. To spojení značek bylo trošku umělé. Vedení průmyslu se rozhodlo spojit továrny. Je to logické, protože nač vyrábět v jedné zemi poměrně malý různý typy motocyklů, takže vznikla značka Java ČZ. Je docela legrační, ty lidi z obou továren byli dost rivalové a často se neměli rádi. Java vyráběla ty těžší podvozky, ČZ Strakonice lehčí. Já říkám Java, ale ono vlastně v tu dobu se ta továrna nemenovala Java, ale od května 1953 se to jmenovalo závody 9. května.
A je zajímavé, že ještě předtím v Javě řešili, že ten název firmy, to logo, že je to špatně, protože se tam připomíná Janeček a Wanderer, což byl kapitalista. Tam byla v Javě soutěž na novou značku, aby se to jmenovalo nějak jinak, tak tam byly návrhy jako Bivoy. A nakonec to měl vyhrát návrh ve stejném oválu, jako je nápis Java, tak tam měla být značka Máj. Ale potom se zřejmě někdo chytil za hlavu a zjistili, že by motocykl Máj nebo možná Bivoy ve světě nikdo neznal, tak zůstali ty staré kapitalistické značky. V té době v podstatě spojený závod Java a ČZ byl největším výrobcem motocyklů v Evropě určitě a možná, že i na světě. Takže ten záměr se tomu, ten komunistům jaksi podařil a využili v podstatě ten tým těch lidí, který v té Javě byl a vznikly tyhle ty vynikající motorky. Představujeme vám nové soutěžní motocykly Java 250. Mají zvláště upravený rám pro jízdu v terénu a motor s větším výkonem. Stroje byly podrobeny zkušební jízdě v terénu se stoupáním až 70%. Na nových Javách 250 pojedou zanedlouho na šestidenní soutěži naši i zahraniční jezdci. Ty kejvačky se vyráběly ve dvou řadách. Lehčí a těžší. Ty lehčí motocykly vyráběly ČZ Strakonice, těžší 250-ky, 350-ky se dělaly v Javě. Byl představen na podzim v roku 1953 a začal se prodávat v roce na sklonku roku 53 a v roce na začátku roku 54. Ty motory, které se do kývaček dostaly, tak to v podstatě je upravený pérák, není tam příliš žádný rozdíl, takže po stránce pohonné jednotky tam žádný vývoj nebyl, ten motor z péráka byl na tu dobu tak dobrý, že bohatě stačil. Kývačku vyvíjel vlastně vývojový kolektiv, který vyvinul i péráka. Že ty lidé, kteří v čele s Josefem Josefem tam zůstali i po znárodnění Javy, někteří odešli nebo museli odejít, ale to jádro tam zůstalo a ta motorka vychází v podstatě z toho péráku a je vylepšená. V době, kdy vznikala konstrukce nejúspěšnějšího typu motocyklu své doby, 250-ky Javy zvané Pérák, mohli byste potkat v těchto místech konstruktéra Josefa Josefa velmi často. Ovšem tenkrát to tady v Praze na Pankráci vypadalo docela jinak. Jen málo kdo věděl, že je tu také dílna, v níž se za zády hitlerovců schází tajně skupina nadšenců, kteří ve starém servisu Javy připravují prototyp motocyklu, kterým by překvapili motoristický svět, až skončí válka a fašisté odtáhnou. Nevypadá to tu na nějaké historické místo. Java Pérák neměla honosný rodný domek, ale právě dík této nenápadnosti tu mohli tvůrci prototypů nerušeně pracovat. Pérák byl slavný tím, že měl pérování, přední i zadní kolo, a ta kejvačka z něj vychází. Zas takový rozdíl mezi pérákem a kejvačkou bych neviděl. Ta kejvačka má ten rozdíl, že má zadní kyvnou vidlici. Dokonalejší pérování, má menší kola, 16 palců, aby byly menší neodpružené hmoty, takže ten motocykl je daleko pohodlnější na ježdění. Pérák byl v roce 1946 na podzimní výstavě v Paříži vyhlášen jako nejlepší dvoutaktní motocykl na světě. Dostal zlatou medaili a v tom ocenění je uvedeno, že to je za technické parametry a design. A stejně tak to bylo u té kývačky. Ve světě takto kapotovaná motorka zatím nebyla. V Javě se pořád ledělo na to, aby se sledovaly moderní trendy, nové technologie, nové materiály, tak se tam pořád laborovalo s umělou hmotou, jak je to báječný moderní materiál. Na motorky vyvinuli třeba umělé hmoty, víčka na nádrže nebo spínací skříňky. Spousta úkolů, spousta slávy a potom jim přišlo z Holandska, že takovéhle věci nechtějí, že chtějí pořádnou kvalitní motorku vyrobenou z kvalitního materiálu a ne náhražkové materiály, to, že dobře znají z doby okupace od Němců a tomu materiálu říkali Hitlerstahl, ošizený materiál vyrobený z umělých hmoty. Takže na domácí trh se potom dodávaly tady ty moderní motocykly z umělých hmoty, se součástkem z umělých hmoty a na západ šly ty původní s plechovou součástkou. Automatickou linku si vyrobili v českých závodech motocyklových sami, protože dosavadními stroji nestačili krýt poptávku po našich ČZ-kách. Vždyť jen závody 9. května vyvezly své stroje do 112 zemí. Každá druhá 250-ka na světě je totiž Java. Uvádí se, že se kejvačka vyvážela do 112 zemí světa a celkově se jich mělo vyrobit 1 200 000 kusů, což je číslo poměrně úžasný. Před válkou naši výrobci vyrobili tak 10-20 000 motocyklů ročně. Péráci se vyráběli tak, tuším, že asi kolem 200 000 kusů. Rozhodně to nebylo milion.
A najednou tady to bylo ořád úplně někde jinde. Především to bylo cestovní motocykl, ale v té době v podstatě nebyly speciály, takže i ta kývačka sloužila jako soutěžní motocykl nebo terénní. Ale to byly ty počátky. Velice brzy se přišlo na to, že to je cestovní motocykl a že se na tom v terénu nejede tak dobře jako na speciálu. O první místo v hlavní soutěži šestidenní mezinárodní trofeji bojují teď už vlastně jen dvě mužstva. Itálie s jedním trestním bodem a Československo, které je bez trestních bodů, neboť také poslední člen mužstva Roučka dojel včas. Kývačka měla velikánský problém, kterým se málo ví, praskaly jim rámy. Takže ta slavná kývačka měla v počátcích dost problémů a třeba jenom u toho rámu, tak tam vznikalo snad 6 variant, jak vyřešit problém, že praskají rámy a stávalo se, že se to občas někdo zabil. Takže továrna měla zpočátku velký problémy s tím, aby ta slavná motorka později byla skutečně slavná. Koncem minulého roku přivítali v závodě v Brodcích obchodního přidělence vyslanectví NDR, aby mu předali 100 000 motocykl, který do Německé demokratické republiky vyvezli. Tímto strojem splnili závody 9. května i svůj celoroční plán. Byl to postupný vývoj od pedáka ke kývačce. Bohužel ta kývačka potom neměla žádného zásadního následovníka, který by ten vývoj posunul někam dál a už se ten náš průmysl příliš daleko nedostal. Kývačka samozřejmě následovníky měla mít. Začátkem 60. let se u nás vyvíjely nové motocykly, takzvané unifikované řady, na tu dobu velmi moderní. Ale bohužel z toho nezbylo téměř nic, vyrobilo se pár stovek kousků a tím to celý zaniklo. Jak vzpomínáte na významné události roku 1953 vy? Byli jste například na pohřbu Klementa Gottwalda? Vlastnili jste motocykl Java Kývačka? A nebo jste už tehdy sledovali československou televizi? Napište nám o tom na www.retromanie.cz. Mějte se hezky a příště na viděnou. To už v roce 1954. Jung mama maras peta, ay mama, jung mama maras peta, ay mama, jung mama maras peta, la orang muda pun.